Ahoj, ještě jednou vítejte u dalšího streamu, čeká nás EA Sports VRC, což je hra, kterou jsme si ve streamu ukazovali, zde někdy zhodnotil, byla recenze, byla spousta novinek, ale dneska úplně nejčerstvější novinka, došlo na to, co jsme čekali, o čem nás EA informovali a Codys, co by vývojáři, ještě před vydáním téhle hry, došlo na obsahové rozšíření o středoevropskou rally. Vůbec super. Poprvé se letos jela středoevropská rally závod i na našem území v rámci šampionátu VRC, nejen u nás, v Česku, Německu a Rakousku. A to bude důležitý, protože my jsme zvědaví na to zpracování právě s ohledem na tu trojici zemí. Už jsi, Jirko, slyšel o zemi Čaustraland? Ano, to je kombinace Česka, Německa a Rakouska a to je to, čeho se tady máme dočkat. My jsme to ještě nehráli, ten update vyšel v průběhu dnešního dne, bylo to o něco později, než výváři avizovali, ale to není důležitý, někdy před obědem to bylo k dispozici, ale už ze včerejšího delšího traileru a taky z prvních nějakých gameplayů, který se objevili, který byly k dispozici prostě lidem v předstihu, bylo už patrný to, co se objevilo předtím jako z nějakého náznaku, podezření, že prostě výváři spláceli ty reálie dohromady. Takže nějakým zázrakem, i když ono to není žádný velký vítězství, se pravděpodobně jednotlivý etapy, jednotlivý RZ-ty jmenujou česky, nebo jsou inspirovaný českýma místama, i když ano. Zase paradoxně, ne místama, kde se jela ta středoevropská rally, ale zdá se, že jsou inspirovaný spíš Barum rally, povšimli jasně, si lidi, kteří to sledují. Někde, jasně. Ano, ale to prostředí, z hlediska přírody může připomínat nějaký myšmáš, jsme ve střední Evropě, konec konců dejme tomu, ale rekvizity, reálie, prostě já nevím, auta okolní, prostě autobusové zastávky, silniční značení, to zas vypadá, že spíš než v Česku se nacházíme v Německu nebo v Rakousku. A to upřímně řečeno je vzhledem k té oficiální licenci, nebo by bylo, pokud se to podezření potvrdí i během našeho streamu, docela zklamání. Asi jsem nebyl takový optimista, že bych čekal jedna ku jedný takovou péči, který se dočkají ty nejznámější třeba rally a tak dál, ale je rok 2023 a vzhledem k té oficiální licenci si myslím, že zase nebylo tak šílený chtít po vývojářích třeba, aby si uvědomili, že se to nejelo v jedné zemi, ale ve třech, což oni nepochybně ví, ale aby se to promítlo i do těch jednotlivých etap. Já jsem psal tu novinku o tom, když o obsahu updateu pro začátek druhé sezóny informovali přímo vývojáři a ta samotná tiskovka je strašně právě zvláštní, protože ona samozřejmě uvádí, že středoevropská rally je projektem třech rally organizací z Česka, z Německa, z Rakouska. To jako oni říkají, padne to tam, Česko, Rakousko, Německo, ale vlastně dál o tom pak mluví, jako že to jsou tratě v Česku. 32 kilometrů tratí v Česku. A to je taky zvláštní, protože ty jsi ještě v té první novince ještě jako si poklad otázku, čím jsme si to zasloužili, že zrovna v Česku, to se takže to pojede z těch tří zemí a zbylí jako tam nejsou třetina, vůbec. Ještě prostě dodají ty tratě v Rakousku a v Německu. Ale ono to ale ani to Česko není vlastně. Tak jasně, to jsme pak zjistili už na základě těch obrázků a videí, které prostě ukazovali tu hru přímo na té trati vlastně. Tak jo, tak já myslím, že ty důvody, proč chceme streamovat, asi víte. Ty jsou zcela zřejmé. Jste připraveni na to, že tady prostě může teda dojít k nějakým chybám, kterým se budeme věnovat. Nebude to stream, ve kterém budeme jezdit na výkon, aby jsme dojeli každou RZ a vyhráli. Zastavíme tu a budeme zastavovat, koukneme se, takže nepůjde tolik o ten čas, je to spíš o tom prozkoumat ten obsah, aby zase někdo to špatně nepochopil. A zase z druhé strany, zase, jako se třeba nám stalo u toho streamu Dakaru, tak tady nebude mít na noze tady takhle prostě připevněný seznam všech updateů a věcí, které se změnily a nebudem to položku po položce procházet. Nás s Jirkou zajímá, jak vypadají prostě tratě v Česku, v uvozovkách, když to řeknu, v rámci středoevropské rally a o tom bude tenhle stream, protože nás s Jirkou to zajímá a uděláme to tak, aby to doufám zajímalo i vás. Ano, při nejlepší vůli. Dobrá, pust se do toho, jsem na to zvědavý. Já? Nechceš hrát ty? Tak ty jsi to recenzoval, tak máš určitě právo první noci a dobře. Já se samozřejmě rád na to taky podívám, toho se vůbec nezříkám. Ale tady samozřejmě i ta fragmentace toho závodu nám umožňuje z toho vyskakovat a naskakovat. Určitě. Jinak, co je důležitý, můžete si vybrat kteroukoliv roční dobu, ale i denní dobu, takže můžete si vybrat, jestli jedete na jaře, v zimě, v létě, na podzim. Ale nás teda opravdu teďka zajímají hodně ty rekvizity a ty věci na těch tratích. To je pump, hudba. Ty moc neslyšíš, ale já mám dobrá. Takový pump. Tak. Pojďme vytvořit tady championship. Ano. Tak, nejdřív si vybereme káru. Máš nějaký specifický požadavek? Český auto na český tratě? To je asi takový dobrý požadavek. To je, požadavek tomu i nebyl, ale zdá se mi to, že si jako to dobře vymyslel. Akorát já jsem si nevím. Jo, ty si vybral, jo, ne, teďka vyberu, přijdu, takže pak si vybereš. Tak, přesně. A teď mi teda jdeme najít tu naší. Je to tady někde mezi utopený, tak řekl bych ve druhý třetině a už se blížíš.
Jo, všechny za asfaltu mimochodem, to by stálo za doplnění. Ano, jasně, 100% asfalt. A přesně říkají, tady píšou, že to je prostě v krajině nebo v přírodě v Česku, v Německu a v Rakousku. Tady to všechno sedí. Můžeme si vybrat samozřejmě to období, takže to je samozřejmě něco, co jako můžeme s tím experimentovat, ale začal bych zatím jako letním období. Aby jsme toho co nejvíc viděli. Aby jsme toho co nejvíc viděli, vlastně? Přesně tak. Teď jednotlivý stage. Tak jak se ty jednotlivý stage jmenujou? Rouské, ano. Lukoveček, Rastoka, Žabárna, Provodovice, Chvalčov, Vítová, Brusné, Libosváry, Rusava, velice, aha, jo, protože vždycky to je tam a zpátky, jasně, Libosváry, Rusa, Osíčko, Příkazy a už jsme se u Rouské a Lukovečka. Mm-hmm. Takže to jsou ty jednotlivý části. My se tady můžeme naklikat, dáme Rouské, přidáme další stage. A nebo jenom jednu, pak se skočíme a pak... a můžeme změnit auto, změnit prostě. OK, OK. Ale to je jedno, udělej to, jak myslíš. Tak já to, počkej, já to musím tady vyklírovat, já se omlouvám, proč to nejde vyklírovat, a myslím, že... Continue, jasně, tak. Dobře, tak jo, tak to jsme si to mohli dělat jinak, ale v pořádku, time trial, ale to je fuk, jasně. Takže jdeme na to, Confirm Championship, tak. A teďka my si... Start. Jasně, jo, to já to vidím, já si něco můžeme nastavit. Tak, teď si vezmeme teda tu Škodárnu. Tak buď to tak, anebo tak, co se ti víc zamlouvá. 2018, 2022, novější. Jak chceš. Tak se na to nepodívám. No, na to jsem teda hodně zvědavý, to ti teda řeknu. Vím, že jsou tam okolo trati, protože včera jsem to při sledování videa dělal, už jsou tady nějaký ty auta, no, vidíte to, já jsem tam dělal nějaký prickliny. To nejsou český to auta. Nejsou. A zastávky je další taková jako věc, podle který se to dá rozpoznat. Tohle a... teoreticky by se dalo říct, že jako někde v Česku být může. Jasně, mohly by to být ty patníky, stejné, to telegrafní není úplně jedna ku jedný, ale... telegrafní vedení. Taky jako vlastně, jsou tam vlastně reklamy na ty jednotlivý automobilové kluby, ale budou pravděpodobně na všechny tři země, takže tam nechybí ani ten český. A to už se opakuje. Jasně, tak jdeme dál. Samozřejmě nepřeskakují ty animace. Auto teďka nemusíme řešit. Ani ten shakedown si nemusíme možná dávat. Prostě pojďme rovnou na tu trať, jasně. Nacházíme se v zemi Evropská unie. Doufám, že jsi viděl tam tu no jasně, krásná, vidím to tam. Rouské Evropská unie, ano, přesně tak. Sám jsem teda zvědav. Race driver a co-driver se vydávají na trať. No, ty říkáš, Honzo, správně některý ty názvy sedí, ale čemu sedí? Nesedí tý středoevropský rally, že jo? Protože ta se tam nejela, takže jako ano a ne. No ono i o té architektuře je samozřejmě náročný mluvit, ta zastávka jednoznačně prostě tohle není samozřejmě u nás, tohle je myslím ne rakouský, ale německý, že používají tohle značení, ale za to nedám ruku do ohně, protože jsem chtěl říct, že samozřejmě ta architektura těch tří zemí taky není tak vzdálená, no auto, to je jako jasný, no, policaj. To je nějaký event, něco security nebo něco takovýho. Líbí se mi, že máš samolepku na tom zadním stole, takže zapomínáš, kde jsem. Tohle vypadá jako, že by mohl být český barák. Mohlo by být, no, ale ta Lucerna třeba tolik se u nás nepoužívá, byť nikdo taky má, ale tak by to mohlo být prostě v Rakousku a v Německu. Dejme tomu, ta tabulka o té zdálenosti toho rizika tak si není úplně přesná. To nevím, přesná. Jestli se používá ta doplňková u nás u toho u takovýchhle věcí. Typu, jo, jako myslím, že používá, možná nemá takovýhle tvár, ale to jsou fakt jako teda detaily. To by bylo už asi možná trochu hnidopiství, no jasně, nechcem jako úplně z toho. Pardon, já jsem to musím nějak dostat, já se omlouvám. To jsem řekl, jako záměr tady z mojí strany. Pardon, neček. Je to palesíček. Hřebka vpravo celkem sedí, říká Petr. Tady ten les je takový správně jako zbídačený, tak to bychom mohli být třeba teoreticky ne ve středních Čechách, ale v Krušných horách. Nebo prostě, že už takový těma kyselinovýma deštěma prostě ne nyní, ale kdysi takový jako nahlodanej. No, jako tak jako je prostě ten ráz těch stromů a té krajiny je jako stejný v Rakousku, v Česku, v Německu, to je prostě, to je všude stejný. To není, že překročíš hranici. Rozhodují prostě detaily o různých plůtkách a nějakým značení a takových těch věcech, no jasně. To na to, že jsem měl takovou vyhlídkovou jízdu, jsem si měl
No, spousta toho prostředí je prostě jenom krajinka, takže jasně, to, tady vás nějakým... samozřejmě nic do já, nekřičí vám baráky, do obličeje, že je to nutně jako něco špatně. A je to škoda teda, že tomu vývojáři nevěnovali přece jenom trochu větší péči. Já vím, že to může působit pro někoho až naivně, že někdo se mě ptal a nemyslím, že to bylo jako myšleno ve zlým, ale jako upřímně, že to jsme jako vážně čekali. Včera, když jsem o tom psal v rychlosti večer, než jsem jel domů, vlastně naskoš, jestli to jsme vážně čekali, že by to bylo jako ve skutečnosti, no tak jako ve skutečnosti úplně ne, ale přece jenom ve spojitosti s tou licencí a rokem 2023 jsem si myslel, že vlastně není tak jako nenažraný chtít od toho závodu, aby reflektoval skutečně tu trojici. Obsahisa, Dobrandejsa. Tak si popřímu na nějakou normální kameru a to bylo. Smůžci, český lajky, to je dobrý. To jsem teda trhá ten obraz, víc? Taky mi to přišlo, že to ten terénk není obrovský. Úplný teda jako top tak, noč. Tady přijdu do nějakého zase místa, kde by se dalo no, něco pozorovat. To by mohlo nějaká chalupa. Ale tak to není rozhodně, to je, ale ne. To není v Česku, to je Brojštrybrel, nebo co to je, Brojštrybrel. No, tak tohle to rozhodně český není, no. Ani takovýhle plůdky moc nepoužíváme, myslím. No, jako i když jako vlastně, možná. No, to je třeba česká, no. No, nevím, jestli úplně česká lampa. Co tam je? Gasthaus. Gasthaus, no jo, tak to není taky v Česku. Nebo někde v pohraničí, kde by to ještě bylo německy napsané. Zimmerfrei. Já, Zimmerfrei. Herzlich willkommen. Jezdím GFnet, já. Já si myslím, že to totiž je takový jako šalamounský, jak to jako vyřešit. Že by si člověk logicky kladl otázku, jako čím jsme si to zasloužili, že ty názvy těch etap jsou česky. Ale já si myslím, že to je totiž nakonec vedle těch vlajek a reklamy na místní autoklub to jediný, co tam český totiž bude. Víš, jakože ono by se z hlediska nějaký světový proslulosti pravděpodobně nabízelo dát tomu nějaký německý názvy, už protože Německo plus Rakousku to působí jako dvojí zastoupení. Ale ono, asi kdyby ty etapy nebo ty RZ-ty se jmenovaly ještě německy, tak pak by byla otázka opravdu, co by tam kromě toho autoklubu českýho a té vlajky český bylo. Pane, krajina, jako oskenovaných pár baráků, který jsou jako prokazatelně z Česka. Možná i tím jsme si to vyskrátili. Zkrátil příliš tu otáčku. Na zajíce. Já nejsem schopný jako odhadnout chování toho auta, jakože když se mi trhne a kdy už ne. No, Lukáš, změnil něco, co jsem si taky představoval, že by se objevit mohlo, třeba i nějaký zjednodušený podobě, byť asi byste nás teďka označili za naivky s Lukášem, ale klidně mi napište, co si o tom myslíte, protože Lukáš píše, doufal jsem v Superstage ve Velký Chuchli, no. Zkouška, která je krátká, tak ji mohli do hry udělat, mělo by to pro Čechy velký plus do hry. To je přesně to, co jsem Lukáši včera říkal Zdeňkovi, nebo především, když jsme se o tom bavili prvně, že v to jsem jako doufal, nebo si myslel, že se to tam objeví, prostě právě i proto, že tu Chuchli by bylo, neříkám jednoduchý zpracovat, ale je to, byl by to prostě kratičká tráť prostě na dostihovém závodišti, relativně zvládnutelný úkol a prostě mělo by to furt ten šmenenc, že by tam mohlo být napsáno v tom místě, že to je Praha, jo, jako chápu, že prostě s tím díru do světa neuděláte, že je to někde v Praze, ale přece jenom jako byl by to způsob, jak si hráče trochu získat, minimálně tady u nás. Mohlo by to být pěkný. Ok, dobře, tak můžeme se podívat nějakou jinou trať. Ok, jsem pro, jasně. Čau, nazdar. Bang. Taky se znejde auto třeba. Ok. Dobrá, tak pojďme tady dál, pojďme se podívat nějakou jinou trať. Můžeme i změnit roční období, anebo jasně. Denní dobu. Jo, dobrý jasně, nápad, určitě. Takže...
Jasně, svůj den vyhrál s Markulou, dobře. Těžký. Tak. Jasně. Tady asi pojďme se dát ten time trial, on to možná bude rychlejší pro ten výběr, víš, že nebudu se jako skládat tu rally. Ne rally, ale já chci time trial skutečně, pardon, tak. Tak, setup time trial. Jasně, tady prostě vyberme. Jo, to se to přetrhá. No, ale v menu by se tohle teda fakt dít nemělo. To je fakt zvláštní, no. Tak, my jsme říkali rouský lukoveček, tak Rastoka Žabárna. Jasně. Jo. Tak, condition si můžeme dát vet. Jasně, můžeme brát nějaký jiný auto. Ještě brát tady možná z 2000, tam vlastně, ne, tady Škodovka není. Počkej, jde ještě vlastně Škodárna, já se taky nepamatuju přesně. Bylo to v tomhle, myslím. Protože jo, by to tam, rokem dávalo smysl. Jo, máš pravdu, jasně, v tom 97. Tady, ne. Jasně, jsme tady fábku. To je asi nějaký anonymní takový jako lesík. No tak jen 8 demo asi nedojde, jsme si vědomi toho, že teďka vychází, ale mluvil jsem tady o tom v tom posledním streamu, takže tenhle tím nebudu znovu zaplevelovat. Máme prostě, já nevím, asi 10 nebo 12 her na seznamu těch, který bychom si přáli odbavit. Tak jen 8, ne, že bychom si nepřáli, ale víme, že už ho nemáme naději stihnout. Čekají nás prostě Finals, čeká nás Stronghold, čeká nás spousta dalších věcí a chceme si dopracovat i k těm speciálním vánočním streamům, který by měly být jeden buď dlouhej minimálně, nebo nějaký aspoň dva, prostě spojený s nějakým pokecem, otázkama, odpověďma, prostě zábavou, tak jako to bylo v minulých letech, prostě nějaký netradiční hry, nebo starší tituly, nebo hry, kterým se třeba vracíme, taky multiplayer a tak. Okay. Přístup do uzavřený bety Skull & Bones nemáme. Nevylučuji, jestli tam ještě nějak dostaneme, protože pokud je mi známo, tak je možný zvát kamarády a v minulosti jsme nějaký jako pozvánky dostali, ale tím, že jsme zatím nebyli vybraný sami, nebo přístup nemáme, protože já mám třeba požádáno nějakou dobu už, ale nepoštěstilo se mi, tak nevíme, jako, jestli budeme v budoucnu před vydáním hry možnost nějakou referovat. No, jako vlastně nemám z toho žádný jako český pocit, to říct, to je prostě jako další jako prostě pro mě skoro až jako anonymní prostě krajina, nebo jako nic českýho v tom. To jako pohraničí, jsme o tom mluvili předtím. Jo, tak ono se to v tom pohraničí vlastně jakoby taky částečně, ne, odehrává, myslím jako ty skutečný. Nebo to se vlastně zdí kolem Prahy? Ne. No, ale tady tentokrát to nebylo na hranici, ne. Si myslím, ale já teda jako to totiž samozřejmě přišlo v době, kdy jsme tady všichni dávali dohromady prostě sami sebe a před vánoční sezónu, ale vlastně myslím, že ne, vlastně myslím, že to bylo spíš někde ve středních Čechách. Ale diváci nás určitě doplní, takže pokud nejsme jako přesný, tak se na nás nezlobte. Pardon, tam jsem vzal ten bordel v té pravé straně, tam mě to vykoplo. No, takže žádný český pocit z toho prostě fakt nemám. Takže to je takový jako můj tady závěr z prvních nějakých pár minutek. Už je pěkně, tak ne, nevím, už mi to nejde, já jsem z toho nějaký rozhozený. Vypadnutej prostě. No to ani ne, prostě nějak nezvládám asi jako kombinaci tý rychlý jízdy na asfaltu, nevím, prostě nevím, moc mi to nejde. Do té doby, než se to úplně jako utrhne to auto, tak jako drží. Se omlouvám. Já slušně odpadal tím křovíčkem. Já bych myšlel tak, že křoví jelo až k nám do kabiny. Tak jsem to myslel.
vyčesal. Jako já říkal, že mi to připomíná Finsko na asfaltu. Jo, jo, je to takový, no, přesně. Vlastně taky jako až nemoc jako český, no. No takový, jako, já neznám takovýhle úplně jako úseky v krajině, nevím, jestli jako to někde někdo prostě žijící v nějaký trochu zvlněný, pardon, zvlněný části Česka, že to jako v tom nějak poznává, ale já se moc na horách nepohybuju a to vypadá, že to je fakt nějaký pohraniční. Až příliš zvrásnění. Taky nemusíme samozřejmě dojíždět. Tady jo, jo, můžeme to vyskočit v průběhu. Jdeme hezkou německou zastávku. No, to jsem chtěl arkovit, ale to jsem ukliknul. Arkovit odsuď. No, tak pojďme teda dál na time trial, opět tam najdeme teda tu středovskou rally, to je tady. Takže to jsme jeli, najeli jsme Provodice Chvalčov, kterou chceš, zleva zprava. To je jedno, klidně, vyber. Jasně, tak můžeme si brát něco speciálního, už třeba nosí český, nutně, třeba tady, Ford Pumu. OK. Jsi spokojený s Fordem Pumou? Asi bych si ho nevybral, ale nikomu to nezazlívám. Já jsem se u nějakých domečků, podíváme se na tu architekturu. Jsme jich pár viděli, viděli jsme ty hostince, jo? Viděli jsme nějaký ty, jak už jsme několiká omílé zastávky, tamhle to je nápis, ty je skrytý za tou paní, ale to je anglický nějaký nápis, jako asi, tak aby to bylo pochopitelný. No tohle rozhodně nejsou Češi, že jo, ty lidi. Right half long opens 200. 6 left of the crest, don't cut 190. Slide nějaký vesničky, nějakým domečku. Turn 5 left short of a crest into 6 right bridge and 4 right. Into left of a crest 70. Nevím, no, co o tom smýšlíš. Ale tohle je těžko říct, takový univerzální, no, nebo to... Jasně, německá zastávka. Asi naše očekávání, myslím, jako obecně hráčů v Česku pravděpodobně bylo příliš vysoký, no, v tomhle ohledu. Nám výváři teda nevyhověli. No a samozřejmě se s tím přímo pojí, nabízí se otázka, jestli takovýhle pocity mají hráči z dalších zemí, když jsou ty závody umístěný do krajin, kde my doma nejsme, no. Nebo jestli se na to hřeší jenom u takovýchhle jako pralesních zemí, jako je ta naše. Samozřejmě mi to myšlo v úvozovkách. No ale tohleto podnikatelský baroko, myslím v podobě toho plotu, to by se u nás klidně mohlo objevit někde. Jo, to by asi myšleno jako takovýhle jako šílený plůtek. Zvláštní kombinaci toho, že to je jinak nějaký normální vesnici a jako dostavěný. Hej, někdo opravdu oslavuje rally, tady má na zahrádce všechny tři vlajky, nebo tady má vlajku Česko. Ten prostě fandí jako sportu. Hodně, no jasně. Stano nás podpořil moc krát, díky, píše díky za skvělou práci, skvělý streamy, snad se nám bude dařit ještě lépe v novém roce. Děkujeme, díky tobě. Vlajka, jako. Stejná cedulka, cedule, značka, jasně. Kdyby aspoň ten jeden přiběh. Tak je jedna z věcí, kterou jsem si trochu tam jako neoblíbil v té hře, a to skutečnost, že prostě ty trafy jsou hodně statický, že tam se jako na nich neděje ani ta zvířena, jako no. Teď si je zbavil. Teď jsem zbavil trochu statiky, přesně, protože jsem se bral ten... Konečně se tam něco rozejíbalo. No, že je to takový jako no, prostě že třeba jsme nějaký ptáci by na té silnici byli, no, přesně se viděl někde poblíž běhat nějaký vystrašený srnky, který by nutně nemuseli skočit na tu trať, to já jako nepotřebuji kolizi, jo, jenom. Oh, já jsem to moc upál. A teď se.
ty scény z takových těch regionálních relí, jak prostě někdo někam zapíchne, vždycky se seběhne hrozen těch lidí, že jo, začnou je z toho prostě tlačit, tahat ven. Takže je potřeba takovýhle lidi. Ale tady nikdo nezajímá. Tady v okolí trati. Přesně, tady, tady je moc daleko, jako ty civilizace. Vlastně, autem se mi dojet nemůžeš, protože to je zavřený, že jo, pro normální provoz, takže bys musel opravdu to spojit s nějakou túrou, možná třeba s hezkým výhledem na východ slunce. Pak se prvé jako sledovat rally. Tohle je zatím taková jako, pro mě taková jako nejhezčí zatím trať. Když prostě potom po té vrstevnici, skoro pohřebenu někde, musí být docela fajn, docela pěkný. No, jako, tohle je docela, docela v pohodě, Rzita. Není to prostě Česko, beru to, už jako jsem pochopil, jakým způsobem výváři postupovali, ale vlastně to není úplně blbý. To je těžko, co by na to jako řekl třeba nějaký i lokální profík. Jo, třeba jako Petr Semerát, který třeba na chatu. Jo, Petr se mi rád tady se přijde podívat, no tak to je dobrý, jako třeba, jestli to sleduješ, tak prosím tě, buď milosrdnej na mě, jako. Jo, jako opravdu, jo? No, jako opravdu, to je hezký. Tak to jsme moc rádi. Jsem trochu nervozitý, ale ta Puma se mi prostě řídí líp než ty fábky, no, co ti budu říkat, prostě. To je, protože to je blížší Dream Auto. To je pravda, to má blíž tomu Hyundai. To už teď nebylo úplně tak dobrý, taky nebylo úplně jako power slide tohle, taky víc katnutý než mohlo být, ale... To teď už to tady skoro vypadá jak vždycky ty středo- a východoevropský mapy v podání Giants ve Farming Simulatoru, Sosnovka a tak, jak vždycky to bylo taky takový jako mix prostě všeho, co se nachází na východ prostě od nás nebo včetně nás. Jasná věc. No, jako to prostě... To ty říkáš, můžu být v klidu, že on to na Gamepadu nejeli, tak díky vetře, díky vetře. Pak vážíme. Celá moje prostě. Hele, to je stejný, jako když prostě... Nervozita je pryč. Nám toho moc nejde, myslím tím, jako tak obecně v životě, ale prostě když vidím, jak prostě někomu čirou náhodou jde něco hůř než mě, obecně, myslím tím, při hraní her, tak taky se ho snažím uklidnit tím, že tvrdím, že bych jako lepší nebyl, takže... Oj, oj, oj. No, asi můžeme ukončit tuhle tu rally, podívat se na nějakou další. Můžu taky přidat gamepad. Jo, určitě, jako, klidně, pojď, to zkusím, se, pojď se, pojď se do toho, pojď se do toho podívat. Děkuji. Dobrý, v pohodě. Tu jo, ty, no jo, jsi úplně... spotil jsem to. Neměl jsem říkat, já že to jsem rád. No tak to se nemůžete divit, že to řekl, že to to úplně musí klouzat, ty nemáš svý rukavice závodní, tak to pak. No právě, já. A hlavně to nehraju na volant, že prostě to je fakt těžký na tom gamepadu, no. Tak kde jsme to byli teďka? Já myslím, že jsme teďka jeli provodit se Chvalčov, jasně. Takže si dej Vítovou Brusné, to okay. Je na tobě, jestli to seže zleva nebo zprava. To je asi jedno. A já si mám teda nějaký retro. Jasně, dej si retro. Jak je mi jako pro mě typický, ale já se tady tak jako porozhlídnu, protože jsem... Vlastně... Přesně, doufám, že až se bude hrát zase formule, říká skeček, se tady objeví Roman Staněk, no tak snad ne. Tak mi vzpomíná na Colin McRae Rally, to byly časy, to jo, prostě Colin McRae Rally 2, to bylo, prostě jsem chodil tátovi, který v tu chvíli prostě byl na záchodě, jak jsem mu chodil říkat časy, jak jsem dojel prostě a tak, to nejvíc, ale nejvíc, na klávesnici jsem prostě drtil, úplně. Tak ten výběr těch historických speciálů je prostě skvělý. Je to dobrý, škoda, že to není Zlín, říká Honza Kadeřábek, no jak jsme říkali, oni ty jako názvy těch tratí mají, teda já nejsem jako ze Zlínska, takže to nedokážu úplně 100% potvrdit, ale že názvy těch lokací mají částečně. Teď je otázka, jestli jsou to jenom názvy, ale jestli ty lokace aspoň mají s tím něco společného. Já už teď jsem ztratil víru, víš, jako, no, že to je prostě... No to právě taky jsem takový skeptický, ale třeba ne, třeba paradoxně skeny. To tam oni se třeba chlubili tím, že třeba já jsem tu hodně v těch prvních letech to Japonsko, že tam prostě jako vlastně mluvili o tom, že opravdu používají ty jednotlivé části těch tratí a fakt to tam má a porovnávali to no, reální záběry. Člověk by to vlastně nepočítal automaticky, ale doufal, že už to tak pomalu no, bude, ale že asi úplně ne, no. Jak přepínám kameru na Erinice nebo na nějakém jiném šipce? Trouhelník mám pocit.
Já jsem stará. Možná R1 nebo trouhelník. Pohodě, tak já to pak, když tak najdu. Zkus. Jde to? Nejde to? Ne, já jsem to teďka nemačkal, ale jo. Jasně. Dan Kloupa říká, že tam toho kousek bydlí a že to je dost podobný. Tak, to jsme proč ne? No. To těch kamer je tady fakt výběr. Jo, jako výběr tady je. And 5 right, 30. 3 right, crest, don't cut, 40. 6 left, 100. Co to? No toto. Ach jo. Je tady Gunner a samozřejmě teda pak i Petr se mi rád tady rozebírá ten jízdní model, nebo ten fyzikální model. A jako vlastně souhlasím s tím, že já nepožaduju po těch hrách, aby byly prostě hardcore simulací a tak dál. Jo, jako vlastně i pro ten takovej pocit, že to jako zvládá člověk, je vlastně fajn, když to trochu nějaký kompromis prostě s tím příklonem k arkádě nachází. Ale já jsem to psal v té recenzi, ten jízdní model tady je strašně jako nevyzpytatelný, takovej divnej v tom, že prostě mi přijde, že jako to auto prostě příliš nedrží ve vysoké rychlosti. Pak je zase jako velmi, teda opačně, pardon, že jako dost drží ve vysoké rychlosti tak, ale pak jako ztrácí v těch zatáčkách, si dost často přetáčí v pomalých rychlostech a je to takový jako těžký si na to zvyknout prostě, no. Samozřejmě kombinace, já nevím, historičtější, pomalejší auto a třeba nějaká šotolina nebo prostě nějaký jako bláto, bahno, kde i člověk jede opatrnějš a vlastně je to takový hodně osmiku a jo, o tom prostě se pohybovat někde na hraně toho, aby se to auto úplně neurvalo, tak to je jako příjemný, ale pak třeba prostě ta silnice, nevím, mně přijde, že jako jedeš strašně rychle a to auto nedělá nic a pak jenom trochu zpomalíš a už je to jako v kopru. Má hra režim kvality výkonu, já vlastně na konzolích nevím, jestli to má přepínač, můžeme se podívat, to hrál na PCčku. Jirka nás vezme na výlet na houby. To je prostě jako fakt mi to přijde těžký, jako no. Nezvykle prostě citlivý na to, že ani nejedu nějak jako super rychle a to já s tím jako nemlátím. No, to jako, já chápu, že jsem se jenom jako jemnej byl prostě na ovládání nebo na zatáčení i na tu brzdu i na ten plyn, ale tady to prostě jako šlo kdykoliv do smyku, jo, i na povrchu, na kterém bych myslel, že to auto jako bude stabilní a jako nebude se přetáčet. Nezvykle. Já teda revíru vůbec nehrou, ale to asi závody silnější, tady na tom bylo to nebude tak. To třeba to recenzoval na PCčku, hrál jsem to na gamepadu, hrál jsem to na volantu a jak říkáš, no, ve fyzice je problém, že buď existuje grip, anebo seš prostě za hranou, že chybí mezi stupeň. Ano, to je přesně ono. Já to vlastně v té recenzi popisuju, že přijde mi, že jako ve vysoké rychlosti to auto vlastně jako drží takřka na kterýmkoliv povrchu a pak jako stačí hrozně malinko k tomu, abys úplně to auto ztratil, jo, že vlastně přesně, není tam jako takovej ten pocit toho, že jako i v tom smyku to vlastně jako máš pod kontrolou nebo jsi schopnej dávkováním plynu, jo, prostě protáhnout to auto nějakou vracečkou a podobně. Ten pocit jsem v tom neměl, že to není tak snadný udělat. A proto vlastně já jsem nedokázal asi fakt jako najít nějaký lepší, nebo nedokázal jsem najít lepší označení pro ten jízdní model, než že je prostě divnej. Jo? A to fakt jako zhrnuje ty moje pocity, protože někdy to je v pohodě, já nevím typicky, já nevím třeba prostě rally někde v Kenii s lančí starou. Jo? Hmm. Prostě a to jedeš jak king, to seš prostě úplně jako pouštní baron, jo? Prostě úplně tě nerozhodí nic. A pak přesně, pak vezmeš něco modernějšího, hodíš se prostě do Řecka, jo? A to je prostě úplně nemožný. Jo, takže jako fakt strašně zvláštní. Chápu, jako, že to je asi věc tréninku a no cviku, ale jako jasně. Ten první kontakt třeba pro mě je dost takový jako nepřátelský. A to přitom jako si nemyslím, že na závodní hry jsem úplný dřevo, jo, že to je takový jako překvapivý jasně, třeba no. Relativně. To byl dotaz od Kvasky právě na Petra, jako jestli je možný v dnešní době jako dokončit rally, když chybí dveře.
vlastně docela dobrá jako odpověď, že vlastně ne, protože to pravidla neumožňuje. No, je tam nějaká speciální pěna ve dveří pro bezpečí a když nemáš dveře, tak nemáš výplň dveří a jsi v nebezpečí, tak tím pádem logicky prostě jako to, no, takže to nejde, takže to je nerealistický, ale to... Ježiš, proč jsem to tam štrejchnul, až tam to vypadalo předtím docela OK, tak já se jdu zresetovat, ne, nech mě bejt a zresetuj mě. Jo, přesně. Petr ještě říká, doporučuji zkusit Švédsko na sněhu. Nastavení dne jako dusk, jasně, protože nebyl vyřešený kontrast sněhu a denní svícení. To je mimochodem ale vidět, myslím, i v nějakých těch afrických rallyho, kde vlastně svítí hodně slunce, odráží se to jako do toho světlého povrchu a úplně se to slejvá, že člověk vlastně ani nevidí, kam má jet, protože je to jednolitá, vypálená prostě barva, to s tím byl problém. A na sněhu, jasně, že to je top, sníh baví ho extrémně Petra se všema autama. A fakt v tom vidí realitu. OK, tak to je jako cenej takovej podotek, jasně. Já vždycky s těma rally ve sněhu mám vždycky problém kvůli těm mantinelům, který vlastně provázejí tu silnici, zúžujou jí dost výrazně bych řekl, a že tam jako stačí strašně málo, aby člověk se hrozně jako rozhodil, aby to auto prostě úplně očesal vlevo vpravo, ale byly chvíle, kdy jsem tohle hrál a jsem tak jako seděl úplně jako na kraji té židle a úplně jsem měl tak jako to potil jsem se a dojel jsem to s bušícím srdcem a bylo to dobrý, jo. A tady vzniká takový jako tak jako pop-up, jo, takový dotaz, ale Michal Němec vlastně nadhazuje něco, co bychom jako klidně mohli takhle tady jako s Petrem jako domluvit, s Petrem někdy třeba jako měl čas, chuť k nám někdy třeba dorazit na nějaký pokec o autech, lomeno zahrát prostě něco, nejpřípadě volant a tak dále, tak my bychom o to samozřejmě stáli, takže to je jako jen tak jako do pléna to házím a to není žádný časový tlak, nic takového, ale určitě bychom to ocenili my a určitě i naši diváci. Jo, to by bylo super, určitě. Nahodím svůj mikinu Martin Racing a jsem ready. To je pravda. Vzpomínám třeba v Dirt Rally 2, německý jako tratě, nebo německá rally, tak tam samozřejmě byly fiktivní ty tratě, ale vím, že tam některé části, v Německu, myslím, že to bylo v Německu, tak se jezdilo i po takových jako, takových těch tankovkách. Mm-hmm. Oni teda nebyly tak vymletý jako tady u nás, jako byly jako jednolitý, ale vlastně byly to panely. A to taky mělo vlastně úplně jako jiný dopad na tu fyziku toho auta, vlastně taky to odskakovalo docela zajímavě. Terminál. Já to byl zrovna, ten moment, kdy jsem to stejně chtěl ukončit, skoro okolností, takže jako jo, já jsem to takhle, pohodička. Nechtěl jsem to ukončit tímhle způsobem, ale nemám problém s tím, že jsem dorazil na terminál. Ještě si dám jedno. Ježiši, to fakt rozřezává ten obraz, tam fakt ten virtual sync vůbec, teda vertical sync vůbec nefunguje. Tak osíčko. Klidně. Tady je osíčko. Rádně co myslím společně s vámi. Jo, ok, dobrý, tak my se ozveme, Petře, tak moc dík, jasně. Něco domluvíme. No, počkej, já vyberu si tady, vezmu si Lanči Deltu. Jo, tej, není to Stratos, to je pohodě. Ne, ten je o pár paterní, jsem v pohodě, umím to posrat i s normálníma autama, nemusím si brát Stratos. Jsem šel na Stratocasteru. Já, teďka jak napad ten sníh před těma pár dnama. Tak ty si taky někde závodil, viď? Tak já jsem si to užil, no, tam u nás na sídlišti trochu. A kdo nebydlí, že jo. Hrajeme, Petře, na PS5, máme tady to PS5 verzi nainstalovanou. No, tak to tady tím sedí. No a prostě nezlomíš ho do toho smyku, viď? Prostě jako... To bych úplně nevyčítal, že to může být čistě. Chyba u mě. Right,
Ty jo, to jsem úplně přejel, to jsem mal úplný odsaz, tak rese. Aj, 6 sekundová penalty, no to tak to je. To mě trápí teďka. Tě vyloučíme za chvilku, máš tu penaltu. Budu kopat penaltu. Ježiš, ježiš, no taky no. Jsem jel do kopři, já jsem se potřeba nazbírat pro králíky. Tak mi přijde, že třeba tuhle zatáčku, co tam už prostě měli úplně takhle jedna ku jedný v nějaký jiný RZ-tě. Teda jako jo, tam prostě teďka, když ty odmyslím ty reálie, tak si myslím, že je chyba, že ta hra působí tak jako anonymně to prostředí, jo, že prostě tady ani nejsou, říkám, dominanty, ale prostě jako v Japonsku by to asi řešili podobnou trať fiktivní tím, že by tam nasázeli každých pár metrů nějaký temple, jo, bránu Tory, ale tohle taky není teda úplně ide. Jinak Lucky Luke se ptá na ten volant, jo jasně, jako já jen prostě vždycky u těch relí si dávám si prostě omezenější jako stupně otáček toho volantu, abych prostě s tím nemusel kvedlat tolik. Ale jako je to úplně v klidu, ta hra samozřejmě podporuje prostě všechny normální volanty a má s tím jde hrát. Je to určitě zase o zvyku jako všechno, že jo? Jinak se něco hraje na gamepadu, jinak se hraje něco na volantu, jsou lidi, kteří prostě věnují spoustu času tomu, aby se to naučili na jedné nebo na druhé periferii a vlastně oba tábory by ti řekli, že to je vlastně super. Je to prostě trochu jiný a o zvyku, ne? Ale teda jako řeknu si, že tady ten volant stojí víc než za úvahu, protože já jinak hraju závodní hry jenom na gamepadu a protože žádný jako nemám problém, ať už je to ryzí arkáda jako Forza Horizon nebo Crew Motorfest a nebo něco na pomezí, nějaký simkády jako Gran Turismo nebo Forza Motorsport, tak tam jako neříkám, že nemá smysl vytáhnout ten volant, ale jako dá se to ovládat na gamepadu úplně v pohodě, tak tady jako neříkám, že to nejde na gamepadu ovládat, protože každý jsme jiný a někdo si to určitě dokáže skvěle osvojit, ale tady jako tu absenci toho volantu teďka jako vnímám jako skutečný handicap, jo, jo. Nebo neříkám, že bych zázrakem se jako mávnutím kouzelného proutku volantem stal super závodníkem, to určitě nedělám tuhle iluzi, ale to ne, jasně, ale prostě ten pocit je jako lepší. Ta stabilita možná, jo. Ale jako já jsem někdy nějaký rally hry hrál, já to jako obecně nehraju, takže nejsem povolaný hodnotit prostě fyzikální model nebo to, nakolik je to dobře ovladatelný, ale někdy jsem nějaký hrál a neměl jsem z nich tak chaotický pocit jako z toho, což se zažívám tady, tak nevím, jestli jako to prostě. Ne, Jirko, to fakt ale vychází z toho, co prostě o týře jako padá univerzálně, prostě fakt ten jízdní model je tak specifický tady, že ten pocit z té jízdy je prostě takovej zvláštní. Jo, jako to není jako prostě, že by to bylo jenom o tom tréninku. Jo, ostatně prostě, ať už to říká tady Petr, ale to říkali prostě lidi v komentářích po tou recenzí, anebo komunita prostě je sdružená někde. Fakt jako uchopit ten jízdní model, tyhle hry. Asi zvládnout je fakt těžký. No. Takže tak. A jinak i Petr říká, že jako ten postřeh prostě, že mu přijde, že to jak, že ty tratě jednotlivý, že působí jak složený z nějakých jako částí, jo. Že to tak je, že prostě má to takový ten generický feeling, no, trochu. To je škoda. A tak zžíváš se, ne, tady zlančí trochu. Jo, jako určitě to je lepší než prostě ty první pokusy, že jako si, ale spíš mám pocit, že spíš než bych se zlepšoval já, že si začínám zvykat na některé jako vrtochy té hry, tohle samozřejmě jako není ten moment, že jo, jako ti nelíbila ta cedule prostě, já to chápu. Jo, že jako určitě je v tom teda jako nějaký kus, nějaký aspoň drobného zlepšení, ale spíš mám pocit, že začíná být opatrný na ty momenty, ve kterých mi přijde, že ta hra jako nechová vždycky vyspytatelně, takže se snažím jako nevlítnout do těch potenciálních problémů, no. Ale jako já jsem totiž na tu středoevropskou rally čekal, co by na potenciální záminku, že by mě to pak právě přimělo to hrát. Nebo přimělo to z ní, kdyby mě do toho někdo nutil, nebo se mi nechtělo, ale právě tím, že teďka třeba se těším víc na tu Forzu, že se k ní po Vánocích dostanu, tak jsem neměl tu dobrou motivaci a říkám si, že kdyby to bylo fakt dobře udělaný, tak to by byl ten důvod, to právě i jako natrénovat, naučit se nějakou rally hru prvně pořádně. Cože, jo, aha, jo, to jsem úplně byl zmatený, já jsem nedával pozor na tu signalizaci, jak jsem mluvil, ale teď to vidím. Koukal k tele na nový vrata. No, ale obávám se, že tohle mě asi nepřiměje. Ne, protože by to bylo mít mě tak špatný, ale není to asi pro mě dostatečně výrazný. Bacha, to bylo doprava. Já jsem točím myslel, že to byl cíl. Já jsem vůbec nekoukal ani na to. Na TT. Já jsem prostě jel na plný knedlík a prostě jel jsem do cíle, tak už nic. Jak Filip se tady ptá, co máme za auta, když se bavíme tady o závodních hrách. Co máme doma? On říká, že má Mini Cooper S s kompresorem.
Jakože tam jako vozíš kompresor třeba jako z nějaký starý prostě lednice, jo? Nebo jak, jako co to znamená? Tak to asi nemyslel. Ne, asi ne. Hele, já mám Hyundai i20 bez kompresoru a Q-seat taky bez kompresoru, ale s dětskou sedačkou. Tak tam dáme ještě něco? Jo, ještě stíháme, to je dobrý. Určitě, bohatě stíháme. Jasně, skvělý, určitě. Něco ještě dáme. Tak teď je otázka, jestli ještě si chceme tam dát nějaký třeba jako nějakou jinou denní dobu, vlastně to bychom mohli udělat ještě potenciálně. I když to si myslím, že možná nemůžeš v tom time trialu. Ne, to už zase do toho championshipu, nebo do rally vlastně. Quickplay. V Quickplay taky, asi by to možná s ním mělo jít, jasně, takže když dám create rally. No to je to, jak to dělá první, nám to určitě. Tak, jasně. Tak, já si vyberu tady nějaký auto, já nevím, tak jo, tak si vezmeme ty nejmodernější, ale to teda bude bolest, si myslím, oni jsou hrozně prostě takový, tady, pardon. Tady dáme si Winter, dáme tam Stage, líbila se ti brusný, anebo spíš rusava? Jestli to byla narážka na to, že to bylo stejný, tak se povedla, jestli jsi to myslel vážně ten dotaz, tak nevím, jak se to liší. Ještě jednou takhle, já to chci dát takhle, počkejte, já dáme libosváry. Dáme clear, ale dáme dusk. Nedáme ještě noc, ale dáme dusk. Confirm event, confirm championship. Vezmeme ten Hyundai. Here we are at the newest event on our calendar, the exhilarating Central Europe Rally. Tak není to úplně zasněženo, je to tak jako poprášeno. No to já jsem myslel, že třeba klidně bude, to je vidět, že já jsem hrozně naivní tedy. Ne, no, jak která se prostě projeví tak, že tam jako je nebo není ta, je není ta, no. No, řada lidí říká to, co tady píše třeba Ruda, ale to, ti to nechci jako podstrkovat, jasně. Ale neříkám, že to je jako nějaký univerzální názor, ale velmi často jsem to v posledních vídali v souvislosti s těma novinkama, které jsme psali, a sice, že zpětně řada lidí, kteří nekoupili VRC Generations, když bylo nový od KT Racingu a Nakenu, nebo obecně vůbec VRCčko v podání těchto dvou firm nehráli, tak se k tomu teďka třeba i pod dojmem týhle hry nebo nějakého zklamání mohli vrátit a spousta lidí teďka jako zpětně ty VRC Generations doceňuje. Neříkám všichni, nebo že to byl nějaký jako univerzální názor nebo automaticky u všech, nechci vůbec obecňovat, ale mám pocit, že se paradoxně Kyloton a Naken dočkal většího uznání vůči sérii VRC poté, co skončila ta série, nebo poté, co vlastně to žezlo předali dál Cody's a EA, tak najednou řada lidí říká vlastně ty Generations, tam je hodně obsahu, hodně zemí, hodně aut, byť třeba na Mezery v garáži tenhle letošní titul taky úplně netrpí, ale to VRC Generations se na tom taky hodně zakládalo, tak to je takový zajímavý. Ne? Jo, jako taky jsem to zaznamenal, že prostě lidi jako opravdu vzali trochu na milost VRC Generations, no a stavějí zároveň týhle tý záležitosti. No, taky otázka, jak jako rychle tohle bylo vyvinutý, jestli opravdu tam jako hrál vliv nějaký jako efekt horký jehly, když to řeknu takhle. No ale to by zase nemělo s ohledem na to, že to tu licenci dlouho, no, koupili jasně, před několika lety, takže já bych ani nepřeceňoval ten vliv EA, jo, já vím, že se tak jako to často pak vždycky nabízí, jako takový to první zkratkovitý vysvětlení toho, proč se něco nepovede, jakože hele, oni to koulí spokazili, to je určitě proto, že to koupili EA a vydávají to EA a oni jim poručili, ale ta hra byla ve vývoji už před tím, než EA koulí skoupili. Tohle bylo tak blbý. Prostě. No, tak máme dveře, už bychom měli vlastně jezdit, no, tak se za ní nepodíval správně, ale to je, to mě teda ale drásá úplně, to bych už to tady restartoval, kdybych měl doma. To je, tu mám už nějaký puncture už, ne, už asi není úplně, to je. A ono to jako drží to auto, jenom. No ty vado. Když tady máme Petra, to bych se ho mohl zeptat, i když budu zní jako idiot, protože u těch ostatních her to jako dost sleduju, nebo jsem schopen docenit. To myslíte, že mají fakt takovýhle jako velký ten display, který ukazuje jenom ty otáčky a ten rychlostní stupeň? Asi jo, já si to nevymyslel. Z pohledu do toho kokpitu si myslím, že jako je to samozřejmě, já teda si myslím, že to je různý, u různých aut, jo, jasně, tak je. Ale jako vlastně jo, no, asi jako potřebuješ prostě vidět otáčky, rychlost, no jako že tam není, předjímám tu odpověď, že bude, že to takhle nějak vypadá, no. Asi jako ne, to.
6. Nebylo vymyšlený, doufám. Pár z vás si vlastně tady VRC Generations chválí. Mně to třeba, že to bylo ve slevě, to 250 Kč. To je taky argument, samozřejmě. To je dostupná sleva. Square left, akorát já ji začnu točit už prostě 6 metrů před tu zatáčkou a... A kdybych byl jako nějaký jako závodník, nebo nevím, tak prostě na internetu taková ta kompilace toho, jak ten řidič nadává tomu kopilotovi, protože si myslí, že za jeho chyby může prostě ten chudák, co mu tam hlásí, stojí ty nadáře ty zatáčky, jako tam mlátí po hlavě prostě do helmy, tak jsou záběry nějaký z těch kokpitů a... Neomezovač to. Jak pokud jste to nezaznamenali nebo neslyšeli moje povídání v vidcastu před časem, tak bych chtěl upozornit na to, že ten rally film, na který jsem lákal, který původně vznikal pod názvem To Win, tak jde už v lednu do kin, nejspíš teda ne u nás, pokud vím, tak nemá českou premiéru, nakonec pod jiným názvem, takovým nějakým klasickým dramatickým Lancia versus Audi, blabla, něco, hraje v tom Daniel Brühl, mimo jiné, vznikající německý herec, je venku první trailer, dával jsem ho v sobě na Twitter třeba nebo na Instagram, ale najdete ho samozřejmě na YouTube, tak určitě mrkněte. Vypadá to jako další slibná podívaná pro lidi, co mají rádi auta. Ten příběh je úplně legendární. Připomínal ho před časem taky pořad Grand Tour, kromě toho, když se tam samozřejmě věnuje Wikipedie a spoustu článků zápasení Lancie a Audi. A snad teda nebude vadit, snad to nebudete chápat, co by spoiler, protože se dostalo před 40 lety, že se jednalo nakonec o vlastně poslední vítězství dvoukolky ve VRC, když se podařilo Lanci porazit Audi Quattro, který rok předtím dominovalo a celý ten šampionát byl věc takový jako bizarní. Podobně jako bylo bizarní to, že vlastně nejúspěšnější jezdec Lanci, když dopomohl k tomu vítězství, tak další závod už nepokračoval. Podobně jako bylo bizarní, že jiný jezdec Lancie mohl to vítězství v tom šampionátu získat, ale Lancia se rozhodla nejet zbytek těch závodů, nepřijela ani, protože měli prostě vítězství v tom poháru konstruktorů a individuální vítězství jezda se nezajímalo. A samozřejmě ano, čeká nás i tom Ferrari, to jasný. Ale ten je takový jako hodně profláklý, stejně jako ty F1čky, zatímco tohle to Torrey, to mi přijde, že vznikalo fakt hodně pod radarem a přitom ta poutávka vypadá slibně. Protože tam přišla, tyjo, já to prostě neubrzdím, že ani nebude svítit, jestli tam přišla odpověď od Petra. Jo, přišla, hele, že standardně nemají otáčky, jenom zařazený kvalt, kus letky, nebo grafiku na displeji. Jsi si to sundal, chceš narazit do ničeho, boom, je to tady, vidíš. Jež, já ti umím to je strašný, pro boha, to je strašný. Jo, na displeji informace o stavu hybridu, a pak ještě Petr doplňuje fun fact, je, že ta grafika pro řazení ve všech autech Rally 1 je odvozená od z grafiky Fordu Rally 1. Každý auto, lomeno jezdec, používá grafiku, která sedí jemu. Mimochodem, jak jste se tady bavili ještě o těch Hyundai, tak jsem se taky vybavil, že Hyundai pořádá čas od času i tady u nás, třeba v Mostě, takový ty track day, kdy tam vezmou prostě ty i20 a i30 v tom N-ku a vím, že tam byl nějaký jako kritický postřeh na adresu Hyundai, ale teda jako co já jsem četl o těch N-kových verzích i20 a i30, nevím jak na tom Konata, myslím už teďka v N-ku taky, tak to je jako dost chválený. Teďka zrovna před pár dny zase se objevila nějaká recenze toho hot hatche jejich a ten track day náhodou v podání tý Hyundai, to bych si dost rád zkusil, že to může být jako sranda. Učím ti auto, jestli chceš. No, ale ty nemáš N-ko. I-čko. I-20. Ale není tam to N-ko, víš? Já tam tě připíšu N-ko, jestli to je důležitý. Já myslím, že by mě tam s tím nepustili, ale můžeme to zkusit, prostě. To je ten čas na čínskej polem zvyše? Ne, to je ten čas na to vzletit do vesmíru. Já se z toho ale fakt pokadím. Hele, Jirku v cíl, teda ještě ne. Já jedu prostě bez tý rampy, co to je. Ne, já nemám. Já nemám Hyundai. Teď jsem minul autoklub. Tak to řekni. Ne, já mám tu Cupru.
kterou nosím na mikině. A jakou? Tak to řekni. To Formentor. No jasně, Jirka má v kuplu Formentor. No ale já... Proto vám furt chodí ty tiskový zprávy, protože to vám furt chodí Kupra, že jo, prostě to registroval na náš e-mail. Chodí jenom jedinej druh neherních tiskovek a to je Kupra, viď? Ale to prostě, to jsem já neudělal, s tím nemám nic společného. Potřeba se ten e-mail, abys měl ještě něco ale já bych jenom chtěl říct, že já jsem si tu Kupru koupil no. před 2,5 lety, kdy na vás nevyskočila i z lednice, to je pravda, kdy jsem si to je jako jí vyhlíd, jako úplně prostě neznámý auto, nebo neznámý, v naději, že prostě na ní nebudu všude koukat. No, a ona je všude, viď? A ona je úplně všude prostě, no jo, no. Úplně všude. No tak co, tak ještě něco? Tam pojďme dál, nebo už ten dokecáme? Ještě můžeme ne, ještě tam dáme, ukaž, já si ještě zkusím nějakou šílenost, já si dám ten Stratos. To nevadí. Čirko, je to prostě zahřátý, no. To je to hodně zahřátý. Volám ta ženu je to stejný jako prkínko na záchodě. Je to stejný prostě, je to jako fajn. Tak můžeme dát jinou než tu středoevropskou, když si klidně nějakou, která je ti blíž k srdci, než středoevropská. Ne, no tak jako dělali jsme to kvůli tomu. Tak co tam mám dát? Hele, já nevím, dej tam prostě třeba provodovice. To bych ti nedoporučoval. Viď, to je blbost. Už ten Stratos je blbost, ale nemusíme Stratos to ještě. Je velká blbost, no, ale jako dopřeju ti to. No to bude někde tam níž, jo, ten Stratos. No to je Group 2, nebo Group B? Ne, to bude někde tady, ne. Ne, myslím, to má v Group B, ne? Fá. No nevím, no, mělo by to být, ne? Asi máš pravdu. No tak vidíš, tak jdu do hajzlu. No. Tak ne, no. Tak čtyřkolka, ne, jo? Jak se tady není? No protože tady to nemělo být, to bylo někde jinde. Hadej. To viděl. Ale to, no ty vole. To bude tohle být. Auto odmítal vždycky řídit i Petr na streamy. No i doma samozřejmě, to vždycky jsem ho tady jenom vyhecoval a pak mi vždycky nadával, když to skončilo, jakože vole, můžeš to přestat říkat, neříkej vole, furt ať prostě beru ten Stratos, vole. Ne, samozřejmě dobrým, jako ne, že by mi za to nějak vyčinil, ale paráda. Strašný auto. Paráda. Jak ty kola úplně lezou z toho auta ven, že jo? Krásný. Ježišmarja. To je clean. Clean jak do dveří. No to teda. Start 180, too bright. Good luck. Máš hezký boty. Five, boty proti four, lásce. 3, 2, 1, go 180. A už ty tam trhlete na svoje celitě. A první zatáčka a už jsi v boji. Dobrý. No je to trošku takový nervózní, ono to nebylo vidět, ale nervózní jsem nejel já, ale ono to tak jako... já jsem nekoukal, já jsem to bylo jako, že jsem vůbec... Já jsem jel dál, prostě mě si nevšimejte. Opil tou rychlostí. No krásně ti to jde. No nádherně prostě, když je to rovně, tak to celkem jde a pak je většinou zatáčka, už to tak nejde, ale... Potomček, popejska, posílám na zahrádku. Tam byly velký síry. Tak krásně, že tak krásně. Dobrý. Výjezdu, jestli to zapomíná ten Flynn, aby to neklouzalo kolego. To tam prostě přišlápni a on to vypadá. Teď jsem hodně přišlápnul. Vždycky takový náraz, prostě se vždycky vysype kus něčeho. To bylo pro diváky. Show. A ne. Show stopper. Teď jsem viděl ojedinělej výmol nějaký, jo, nějakou. To není to dost Česko. Chystáš to tak. No protože tady no ta brzda vím, je prostě no jak kdyby vím. Jako jo, že prostě i brzdit se tím člověk bojí. Prostě brzda je stejně nebezpečná jako plyn. Já jsme na konci, viď? Téměř ještě, jeď. Jeď, co to jde? Ještě chci vidět tady průjezd do druhého sektoru, do třetího sektoru. Nekat, neřeš, jak se říká v českém dubingu Dirtu Bojky, neřeš.
nebo jak se říká tý kapele původně známý jako Neres. Neřeš? Tak se přejmenuje. Jo, snad. Na Nařeš. Byl původně Neres a pak to je? No, ty neznáš Neres? Ne. Fakt ne, jo. Vůbec netuším. Tak to je hustý tedy. Myslím, že asi ani na četu moc lidí by nevěděl, ale pár lidí určitě. Takže jedna z, prostě z nejznámějších skupin. Třeba 70. Desátka, do folku samozřejmě. Tak, super známá zpěvačka. No jestli jako to chceš dojet a dneska nemáš squash, tak ti klidně mířit tady kameru. Tady, jako, tohle by byla jako, to u toho avatara jsem si byl jistější, tohle by byla fakt hodně zvláštní exibice. Na tohle nikdo nemusí dál se dívat, zejména ne Petr Semerát. Já bych totiž chtěl, aby někdy jsem třeba hrál něco, co nám pro změnu jde, jako nějaký vesmírný simulátor a přišel se na to podívat nějaký kosmonaut. A nebo aspoň pan Grigar. Možná ten mladý. Ten by mohl přijít vlastně, no. Ne, to bylo samozřejmě super, že nás takhle doplnil profík, jo, během tohoto vysílání. Hodnotnější věci se pravděpodobně tentokrát dávali v chatu, než na obrazovce, ale to se tak občas stane. Nicméně, je super, že jste se k nám připojili. Máme z toho velkou radost, že v takovém množství jste se šli podívat na to, jak to vypadá, a já jsem zklamaný, že se potvrdilo to naše očekávání a to podezření, to které i mezi některýma z vás klíčilo, upozorňovali jste nás na to, co to úplně první novinkou. Nemyslím si, že to je to, co mě přiměje tu hru hrát, ale to není nic proti té hře, prostě jenom já dál budu prostě prohánět svý silniční auta ve hrách, ale doufám, že to třeba na přes rok bude lepší. Jo, já taky že bych doufám, jako chtěl, že to třeba posunou tohle i technologicky někam dál, protože ta hra prostě fakt jako příliš okunila hodinu, nutno říct. No a no, prostě myslím si, že to není už v roce 2023 bychom si zasloužili, když se něco jmenuje Středoevropská rally a součástí je Česko jako Česko, že by si to zasloužilo lepší péči. Tohle je něco, co je podle mě ne generaci, ale tak dvě dozadu, takovej ten jako využiju splácám pár reálí a možná se seknu o dvě země vedle, něco tam nasázím do toho pár vlajek a řeknu, že to je v té zemi. To na mě teda jako nefunguje, upřímně řečeno. Až když pak vidíš ty do fetišistických detailů přesný zpracování v nějakých třeba jiných závodních hrách, byť jsou to třeba okruhy a chápu, že ta náročnost je zase něčem jiným. Je to tak. No, nemám co bych dodal, díky, že jste přišli v takhle hojným počtu, že jste si to užili společně s náma, zítra taky budeme streamovat, pokusíme se, samozřejmě novinky jsou priorita, ale zkusíme tam nějak vecpat, máme natočený prémiák, takže kdo nás předplácíte, kdo jste tak velkorysí, tak dostanete samozřejmě další dávku jako každý týden. A to je všechno. Mark, který o sobě vždycky říká pardon, jenom doplněk, že je důchodce. Myslím, že se Marku nemýlím, že to vždycky říká, že jsi starý dědek nebo něco takového. Doufám, že ti nekřivdím, tak ten Neres a Zuzanu Navarovou zná. Dobře. Aspoň já jsem věděl, že to tam někdo dá. Dobrá. Ale to už bylo úplně všechno. Tak se mějte hezky a zase brzy na viděnou. Ahoj, čau. Ahoj.